Víte, jakými způsoby se dostávají zvířata do Zoo Praha? Mnoho z nich se v ní narodí, jiná se tam ocitají díky záchranným programům, některé přicestují z jiných zoologických zahrad. Jsou tady i taková, která byla zabavena překupníkům a pašerákům. A takový klokan Parma se do Zoo Praha dostal taky dost kuriózním způsobem. První samec k nám přišel jako dar, kdy dárce ho zakoupil někde v obchodě se zvířaty, kde to zvíře žilo ve zcela neoptimálních podmínkách. Vlastně mu zachránil život zřejmě. Hned další klokan, tentokrát samice, se dostala do zoo snad ještě bizarnějším způsobem. Objevila se na místě, kde by ji rozhodně nikdo nečekal. Našli ho dělníci ve stavebních výkopech někde na východním okraji Prahy. Zapadlé, uvězněné, zřejmě někomu uteklo z domácího chovu. A to byly vlastně první dva parmové v pražské zoo. Od té doby uteklo už 20 let a jejich potomkům se daří pravidelně rozmnožovat. Mláďata mají prakticky každý rok. Celou rodinu parmáků čeká brzy už stěhování do úplně nové australské expozice. A už teď se určitě těší, až se na ně přijdete podívat.